Pojď. To jsou ty velké věci. Balon, chodí, odskoč, Bruni. Pojď sebi, výborně sebi. Pojď balon, pojď balon. Odskočí, pojď, ano, výborně, Bruno. Sebi, ano, zastav se mu křídlo. Zastav se mu křídlo, ano, sebi. Pojď hlavu navrch. Netlač to, to, to. Dobře, Ondro. Je volno. Dobře, Ondro. Je volno. Balon chodí, roztahni se. Zlajmi víc. Tak, Tomáš. Dobře, Tome, ale. Roztahuj ruch. Zabij ten prostředek. Tady, musíš to zabírat, ten prostředek. Tady. Rychlej roztáhni hru, když máš balón a drž. Drž. Pojďme, nepřijde to samo, jo? Pojď, první balón, na zem. Ondřej, pojďte, Luky, neste zase vedle sebe s Ondrou. Máte hřiště velký. Hej pro sebe. Nemusíš, Tome, ne! Tady, dejte si to do nohy! Koty. Dobrý. Jenom ať jsi jakoby přiblížen. Otoč to. Luky ne. A jdeš dolů. Dobře. Vikiny! Viki! Tohle je tvoje ale! Tak pojď i na ten aut. Byl krásný balón. Počkej si, neles mu tam. O prdele. Buďte, začněte trošku. Dobře, Vejný. Výborně, Dominiku. Je to vláčný, pojďme hrát. Podívej na to, jak jste blízko. Ondra, Kuba a Lukáš. Hrajeme, pojď, Ondro, vedíte to. Zada, ještě. Tam to bylo, Ondro. Do prdele! Proč to nehraješ tam? Vracej se na těsno. Viděli jste to zase? Hodí! Půjdeš tam, pojď, já na něho servu. Už je nezodpovědnej, mě už nebaví tady tohle, ho pořád nemůžu. Takže čeká na něco, neposune, mluvte! Najtam, Viktore! Ze široka, Viki. Sebi, pojď mu pomoct. Jenom takticky. Balon chodí. Ondro, necháš ho za sebou. No, nahraj. Pojď nahoru. Pojď, Tome, pojď. Viki, co je? Viktore! Roztahuj hru. Kubi. Na co čekáte tam? Sara, Luke. Tak, Zuzo, nachystej se. Tak, balon, rychle z balon chodí. Viki, začněme ale. Stojíte za tím, chodíte. Rychle to. Rychle z balonu. Jenom se posouvej. Dobře tady. Sam. Zara. Pojď, Ondro, pokračuj. Dobře, a roztáhni hru. Koty, pojď už. Hoši, co je, dostup to. Pojď, je nabídka! Ondro, můžete hrát od sebe s tím Lukášem, když jste na metr od sebe! Pojďte hrát, je to pomalý. Přesně, Michale, ano.
Chcem... Hoši, stojíte! Gači, gači, to je pro ne. Si to strčte, Mišo. Stojíte, Tome, stojíte! Hoši, to strašne pasivní! Sebi, šíška, sebi, vůbec to nenatahuješ! Co to je, oni ne... Na sebe. To mají proti balónu, ty vole, čeká na ten balón. Balón! Nabídka! Pojď do toho! Mám! Dobře, Štěpo. Dobře, Koťas, dobře. Tome, čekáš. Tomáši, oni vám to nebude padat, jakoby. Odtoč sebi. Domí, domí za sebe. Je to uspaný, je to uspaný. Čouvej, čouvej, druhá strana. Druhá strana. Pojď, pojď, domí, odtočte si, rychlejš, ještě rychlejš. Formy, pohyb. Vaši, vy stojíte, ale. Pojď ještě. Luky, můžeš jít? Odskočte! Vrátíme to. Už tady. Domčo, Domi, to je šestý balón. Černá, černá, proč to hledáš, proč si trvá 10 vteřin než jdeš balónu? Proč nejdete proti tomu balónu? Šířka, hloubka. Vy to všichni víte, ale neuděláte nikdo nic s tím. Kubo! Míču! Zase myslí, že něco přijde. Zase si myslí, že něco přijde. Postav se mu! Roztáhni to, Viktore! No, dívej, to nemá ještě roztáhnout, ty víte. Vidíte do prdele, my nejsme, stojíme na lajně. A roztahuj hru. Nevadí, nevadí, ale dobře, že to rozkočil, to je ono. Jenom pořád chvírá s míčem, roztahuj hru, rychleji, drž balón. Nemáte to zajištěný, Mišu. Sebi, Sebi, pojď bokem. Už je to unaven, je to pomalý, hrajte. Posuňte to, posuň. Otoč se na balón, ať ti vám můžeš dát. Dáčo, dálo, Dalibore. Zkus to! Maty, Maty, balón vzduchem, buď nahoru, anebo ne, tady ne. Dáčo, on když dá, jak to ti rozehrá, jak jdu dát, tak může mířet, ne? Ne, až se dotkne. Já si to taky myslím, že dá, nebo se to nepočká, protože on viděl, že se dotkne. No, ne, to myslím si, že ne. Já nevím, nevím, já dost nechci. To je to ven, to byste hrál. Vystupuj! Tady to je pomalý, hrajte rychlejš! Vystupuj! Viktor, Viktor! Ještě pojď, Viktor, z jedničky, pojď, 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 Fildo. A pojď hrát, Filipe. Ale hraješ pořád. Dobře.
každý má hráče, ale rýchle vystupuj. Trmejte to trošku, je to strašně pomalý. Nikdo tam, Ondro, začněme. Byla to háževitý. Tak ty říkově zase. Musíš to tam udělat. Tak, Ondro, to je ono. Tady ale kvíčí. Uděláš, uděláš. Vystupuj, Ondro. Vrátej se zpátky. Počkej, počkej, postav se, podívej, chtěj hrát. Tak, vystřídáme taky, jo. První míč. Hrát s Verčou. Dobře, Kubo. Od sebe. Že tady. To bych nehrál ani to. Druhá ten cover, jako. Pojď, Tome! Když už to ujde, jasně. Hej, hej! Dobré. Dobře, dobře, tady Jáši. Do boku, Viktore. Zvyklej, zvyklej, zraj. Dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře, ale. Dobře mu to dá. Dobře, Viki, pojď. Dobře, Viki. Dobře, Viki, dobře, Viki. Dobrý roh. Dobře, dobře, Domčo, pojď dolů, Dominiku, běž, Martine. Pojď, Martin, naš ten gol, dáš? Dáš, Martine! Pojď, Domi, pojď. Tak, tak, Mišo. Domi, to už je od první minuty, co jsi přišel pozdě, tak už to stojí za hovno. Ne, jenom ty, tak dobře, Bruno. Jo? Dejte si balón. Strašně pomalu tu pracujete, strašně všichni pracujete strašně pomalu s balónem. Krásný balón, to byla dobrá věc, nádherná věc, ale pak tam prostředí takový věc ztrát, jo. Za chvíli tam to, tohle, jo, odpočni. Martine, ale jdeme, jdeme. Kuda? Vicky, pojď na chvilku si odpočnout. Sebi, pojď na pravý halva. Místo Vicky, pojď si odpočnout. Tak si to aspoň dostavím tu. No. Nemáme pojď. Sebi, nechcete balón. Tak Sebi, jsme si řekli, že zaběhneš do prostředka. Filip, jde do prdele. Jdiť do... To je strašně, to je to domů. Jeden, dva. Nehraj, nehraj. Dobře, Tome. Ano. Dva, dva, pojď. Už. Vláčí, strašně. Sebo, pojď, sebo. Tak. Čekáš na to, Martine. Martine! Počkej, ale dolů, nevzpředu, rychleji. Ondro, setni, když dá balon za vás, tak běž. Sloší. Pojď, Ludě. Tak, jsem dobře, Ondro. Macházko. Sebi, vy jste snad na palicu, ale. Vy už dávno máte být tady. To, jako lepší balo nemůže dostat. To se nezlobte, to on už dávno má v ten můj automatický. A jenom čeká a až něco. Sebi, tak to předvídej, že ten balon tam bude. Tobě. My to víme, já to po něm chcu a ten to zahrál dobře. Nemáme to dorazit. Nebi! Na pozornou. Dva strana. Otoč to. Pojď, dávej, dávej. Míč, dorazil, Fildo. Dívej se na něj. Pojď do golu, pojď do golu. Pojď, Marťas. No, škoda. Pojď, Marťas. Pojď, Marťas. Pojď, Marťas. No, začíš to. Ty vole, Bruníku, běžte do prdele tady s tím. Dáš balón.
ale lepší, je lepší. Roztahuj hru! Poď Ondro, poďte, poďte, Tome, postav se mu! Ondro, pojď, setni, dolů! Kluky, to je naivní, ale... Proč nevyužijete toho Toma do prdele, vy si to tam naveď, mu to strší, to dá! To je nic, on jde, dlouhej krok. Jo, kdyby ten balon vedl, něco vymyslel. Zadí. A dorážíme. No, no taky spadne. Michal, nebo si jdu lepší. Jste tam to unavený. Nebo musí přijít nějaký zápas, já to chápu. Jako, že nedáš gól nebo něco, to o tom to nevadí. Ale mě vadí, že na každý obrý hrát, aby to rozstáhl. Filipe, rychlej. Jo, takový ty. Tady, posuň to! Pojď, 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 ano, Fildo. Pojď, Fildo, ano. Vidíš to? Znova pojď. Pomalu. Pojď, Fildo, pojď. To máš. Ale ty běžíš jenom nahoru. Nemusíme hned nahoru. Pojď, jdi do koncovky. Martine, to... Marťo, pojď, Marťo. Já myslím, že jo, jak je pomalý ten Domča, jo, všechno je to takový. Jsem rád, jsem rád! Pracujeme strašně, když to. Dívej se, Dominik, jak je vlád, on není zpevněnej, to je. Maty, brož, Maty, vůbec Maty, ne, Maty. Nemáme nohu, je to široký jak svíňa. Všecko je o pohybu. Na stůl! Nezačka! To je zase to, co se bavíme, že to udělá, že to vezme na sebe, že to je pořád to stejný. A není nic, kdyby tam nebyl, tak ten gol nedáš. No. Když si to vem, ty říkat, co chceš. Jo. Do prdele, my musíme hrát taky bez něho. Vytvořit si kurva oddíl. Nemůže být u všeho. Co tam mě zná? Vystup, vystup! Výborně! Postav se mu tady! Dobře, tady! Dobře! Viktor! Tak. Máme. Tak, pojď, sebi, proč už nejdeš tam? Proč už ty po roztání si to? Ty hrát! Hormi, dolů! Hormíč! Dobře, tady! Tlač! Dobře, sebi! Výborně tady. Musí k tomu přidat něco. Dobře, dobře, Michale. Filipe, proč to neroztáhnete? Proč mu nejde do prdele do ty díry už? Zapíte, proč neuděláš Fildo do díry? Proč máte pořád tak alibistický? Do prdele. Rozumíš, ne, Kubo? Proč neudělá do ty díry? A proč hraje pořád jenom v lajně, když máme balóny? Pojď. Pojď, Filipe, pojď! Pojď tam, Filipe. Pojď tam, ale držet balón, když tam nejsme.
nabídka! Pojď, pro sebe, Tome. Dobře. A teď tam šel. Tvůj. Ano. Go. Že dobrý, nevadí, pojď, pojď. Pojď, pojď. Ano, dobře. Vy to vyměňte, tady. Vy to vyměňte. Že tam bude půl hodiny. Filipe, vem si ho. Pomalu trvá, to je ten vrtulník, jak děláme, takovej, pamatujete si, takovej ten, tak to je pro, no, 14 dní jsme to nedělali. Ne, je to takový z těch strán, no, je to jo, tam nejsou bubláci, pak. Pojď, dělej, pojď, Dominiku. Dobře, Čučo. Drž balo. Ano. Stop. Víš na druhou stranu. Pojď, pojď, Kubi. Dobrý. 12, ja? Tam bys... Nemá, nevyskoč mu! Z tebe, natáhni to zase. Od sebe, Bruno. To, co to děláte? Vojto, bez pracování tohle. Jenomže nestojí, že ten balón, že chce, že jsi řekl o ten balón. Černá, hrej dál! Vicky, vidíš to, jak ten pohyb tam je, tak je to jiný všecko. Pojďme tam ale držet balón, když se tam dostane. Pojď tam. Píšo, vystaňte, hej. Kubo, budeš, jo? Kubo, zase místo Vojty? Kubo,
Dobře, Tadeáši, dobře. Ještě se běž, víš, odskoč si, Bruno. Bruno přestane hrát, ty vole. Maci, ještě pojď, víš. Až předně, ještě víš, ještě víš, do, beru, za Matě, na úroveň. Odskoč, Míši. Tak. Druhá strana! Vy tam, přebí, proč tam nevyjedeš? Dobré, balón, Tome, ale. Dobře, ale no. Sebi. Dobře, dobře, Tome. Ano, tady. Výborně, Tadeáši. Tady, tady, dobře. To Tomáš. Vojtade si pro balón klidně, Michal. Tam jde Míšo. Ano, Míšo. Míšo! Ty vole, co to bys tam je? Pojďme, pojď. Dobře, Tomáš. A zase ukážem, mrajem, mrajem, mrajem. Kde stojíme? Hodí to pomalý! Dáte laxní, vole, to jsou takový jako... Drž míč! Najď tam, Viktor! Tome! Tome, dolů, dolů, jenom couvej, jenom couvej, jenom couvej, máš balón. První, na zem, výborně sedíš. Tam, dej tam tělo. Hej, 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 sobě ale. Tady. Tome, Tome, pojď si odpočnout. Běž tam, kde je volno. Hej, Tome, vrátí. Sebi, pojď dolů. Sebi, Sebi, pojď dolů. Běž tady. Dobře, Filipe. Ano, Domi. Ano, my... Dobře, Fildo. Že máme. Tak. Odskočí, odskočí, Míšo, tam to bylo, Míšo, tam to bylo zase. Dívejte, tam je 20. Už! Přesouvej tam. No na toho čepu nemůže jít celo. Dobře, tady! Dobře, tady až. Všechno na špičku, ty vole, to je to provedení toho Vojty, to je takový, to je, že? Strašně, chlap, strašně, chlap. Jo, když už si toto, tak, tak vidíš něco a on, to je... Ale kam či...
Pojď so mi. Pojď, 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 tady za tohle. Pomalu, Filipe. Nepuď to, nepuď to! Mi, pojď, pojď, pojď. Dobře, pomalu. Doklid, doklid, doklid. Klid, doklid. Druhá strana, pojď, Ondro, pojď sám, pojď! A tady, jenom couvej, jenom couvej! No, počkej, to mě ráno. Pojď, pojď na prostředek. Ty nevydržíš dílko. Na co se jim dáte? Dovezte se jeden hráček. Tam jdeš ale. Domí, domí, pojď, Mari. Pojď znovu. Kdo? Mari, neboj se hrát. Ano, Viki. Onem. Pracuje jediný v tome na to. Je hrál s tím fandu. Už je to mi pojď. Dobře sebi! Dobře. Dobře sebi. Už! Vej, to je zase pomalý, ale strašně. Martine! To mi dej gól a chtělo by to. 2 minuty máš na to. Nemůžou být na prostředku. Stavej, stavej. Narazí to. Ale to je, Bunček pořád, on si nestrčí ten balón a nejde. On chce pořád všechno z místa. To, co jsem vyčítal, on to vydělá teď gól. Dobře, tady až. Víš to, nevíde to, ale zrychlíš to. Vojto, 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 Vojto. Tady, ale tady tohle, to ty pořád stínuješ, ty musíš jít k tomu balónu. Fildo. Ondra Havel, na prostředek. Pojď, Ondra. Je tam blízčí. Cože? Měl jsi tam být v okno, nevíš to. Jdeme kluci, pojďme, jdeme hrát, pořád, pojď! Pojďme borci, pojďme! Pojďte hoši! Tady máš slušný, že? Že si poradí v těch situacích, ano, ano, nejsou ano. U něho nějaký ztráty nebo něco, na to, že to hraje ještě přes nohy. Jo, jo. A ten první dotyk je dobrý. Jo, jo, lepší, je, přesně. Martine, to je jako ty dotyky první, to je katastrofa. Martine, nezlob se na mě, do prdele. Dobře, dobře.